Takže dámy a pánové, ministři, vážené poslankyně, poslanci, máme tady před sebou návrh, který se týká ochrany spotřebitele, tisk 213, který si sahá do dvou zákonů, do zákona o ochraně spotřebitele a do zákona nebo novela občanského zákoníku. Já jsem požádal, trochu je mrzuté, že tady není pan ministr průmyslu, aby jsme tohle z toho využili, protože jsou to opravdu užitečné věci pro spotřebitele, tak jsem nabídl ministerstvu, aby součástí toho projednávání ve všech třech čteních byla i nějaká osvěta kolem toho, protože to, že se mění zákon ve prospěch spotřebitele, je těm spotřebitelům na nic, když oni se o těch svých právech nedozví. A tady tato norma sebou nese několik významných změn, které já jsem si připravil, abych vás tím provedl, jaké to změny jsou, ale ty spotřebitelé se o těchto svých právech musí dozvědět, protože jinak je neumějí uplatnit, jinak se nebudou vědět, že ze 14 dnů se to prodlouží na 30 dnů a podobně, že se mění některá další pravidla, pokud jde o uvádění slev, pokud jde o recenze a tak dále, já se k tomu dostanu. A v momentě, kdy ty spotřebitelé to vědět nebudou, tak ani nebudou vědět, že jsou v některých momentech jinak za mě lépe chráněni. Tady došlo k tomu, že se vlastně transponovaly jako tři věci. Já tady nebudu číst všechna ta čísla, protože chci jít potom obsahovat, ale ten základ. Jednak je to transpozice směrnice Evropského parlamentu 2019/2161, kde jde o lepší vymáhání modernizace právních předpisů Unie na ochranu spotřebitele. Pak je to směrnice Evropského parlamentu a Rady 2019/770 o některých aspektech smluv o prodeji zboží. No a pak je to náprava nedostatků v transpozici těch starších unijních směrnic, především v občanském zákoníku. Když to takhle člověk přečte, tak samozřejmě tomu v zásadě nikdo nerozumí a neví, co se pro toho spotřebitele mění. Co je zásadní z hlediska času je, že členské státy měly povinnost transponovat to ustanovení do národního práva do 28. listopadu 2021, takže my kromě té osvěty bychom v tomhle to měli jet i rychle, s tím, že nová pravidla vstoupí v účinnost 28. května 2022, což jak tady vidíte, tak evidentně už jsme mimo ten harmonogram a mimo ten termín. Já teda nevím teďka, pan ministr, ještě než se pustím do toho obsahu, jestli tady je nějaká, protože jsem informaci z ministerstva nedostal, pokud ano, tak to pak načtu, nějaké ty zkrácené lhůty nebo něco takového, jo. Proto je škoda, že tady není pan ministr, ale já to rád udělám, ale potřebuju se na tom nějakým způsobem jako dohodnout. Tak, pokud jde o ty základní změny, tak jak jsem řekl, týká se to novely občanského zákoníku a změny zákona o ochraně spotřebitele. Pokud jde o tu změnu občanského zákoníku, tak tam se třeba výrazně mění právo na odstoupení od smlouvy. Právo na odstoupení od smlouvy, což je pro spotřebitele velmi zásadní věc. Potíže třeba spočívaly v tom, že podnikatele odmítali uznat spotřebitelům právo na odstoupení od smlouvy, protože jim nebylo doručeno zboží a lhůta pro odstoupení již ještě nezačala běžet například. To jsou dost časté případy. Mimochodem se to právo na odstoupení prodlužuje ze 14 dnů na 30. Tady připomínám nejčastější situace, to je třeba podomní prodej. Další změnou, která tam je, jsou smlouvy po telefonu, kde se zpřísňuje to uzavírání z důvodu ochrany zvlášť zranitelných osob. To znamená, že by docházelo k
k textovému potvrzení té smlouvy, která je uzavřena po telefonu. Tady víte, že já po tomhle volám dlouho, a jestli jsem si to správně nastudoval, tak tohleto je dokonce nad rámec té harmonizace. Takže já jsem za to rád, protože to se týká opravdu u nás docela velkého množství situací, že někdo řekne do telefonu ano, dokonce někdy mu to tam i oni střihnou a v té chvíli ten spotřebitel tam má jako souhlas. Takže tady bude souhlas bude muset být potvrzen písemným potvrzením. Pak je to povinnost dodat zboží do 30 dnů, to zase naráží na stížnosti ohledně příliš dlouhých dodacích lhůt. Stejně tak se tam mění, dámy a pánové, že se převrací důkazní břemeno, respektive ten spotřebitel bude v té výhodnější pozici, dneska je to půl roku, rok, to znamená, že se bude vycházet, že po dobu jednoho roku ten prodávající musí prokázat, že tam ta vada toho výrobku nebyla, nikoliv ten kupující, ten spotřebitel. Tak, já ty další věci, jako je uplatnění reklamace, hierarchie, náprav, práva zvadného plnění smluv a poskytování digitálního obsahu, o tom já budu hovořit ve druhém, případně ve třetím čtení, protože vás úplně nechci tady jako na první dobrou zahltit, aby právě ta osvěta byla plnohodnotná, tak se vrátím k té druhé části těch změn, a to je ta změna zákona o ochraně spotřebitele, jak jsem řekl, že se to dělí, ta třeba řeší tu dvojí kvalitu potravin, dvojí kvalitu jakoby výrobků obecně, zboží. To znamená, že to řeší tenhle ten zákon, včetně pokut. Další velký záběr je větší ochrana spotřebitele v tom online prostředí. Například, a to se netýká jenom online nákupů, u slev se bude uvádět nejnižší cena, za kterou byl ten výrobek prodáván za posledních 30 dnů, což je zase reakce na to, že se manipuluje s těmi spotřebiteli právě tou formou slevových akcí, kde vlastně ten spotřebitel je uveden v omyl, protože má pocit, že když je něco 60% sleva, ale on neví, jestli se to vůbec za nějakou takovou původní částku prodávalo, tak to samozřejmě láká k tomu prodeji. Takže to jsou další věc, která si myslím, že je užitečná. Pokud jde o tu ochranu spotřebitele v online prostředí, tak jde zejména o zákaz falešných recenzí. Vy víte, že i já v rámci osvěty a šíření finanční gramotnosti radím všem, aby si všechny ty věci a nabídky verifikovali v rámci recenze, zejména na internetu. Nicméně evidentně to vědí i ty obchodníci a ty, co nabízejí ty služby, takže se čím dál více objevují umělé recenze nepravdivé, a tady si nějakým způsobem, já bych teda chtěl tady u tohohle, to mám trošičku otazník, vidět potom v praxi, jak se takový zákaz falešných recenzí, jak se to bude jako vymáhat, to říkám úplně jakoby upřímně, ale já to zase beru jako zrovna tohleto, jako tu osvětovou velkou část, aby jsme těm lidem řekli, že i když si najdou na internetu recenzi, tak z toho opravdu neplyne, že to je skutečný člověk, co skutečně je spokojený s tou službou a že ten další spotřebitel se tím má řídit. Další velká změna jsou větší práva při nekalé obchodní praktice, takhle jsem si to napsal, to znamená snadnější přístup k nápravě obětem nekalých praktik. To mně přijde, že je docela zásadní podpora těch spotřebitelů, kteří jsou v těchto věcech vždycky v té slabší pozici. Tito spotřebitelé by měli mít snadnější přístup k nápravě tím, že vedle ochrany dané v občanském zákoně jim dáno právo od takové smlouvy odstoupit ve lhůtě 90 dnů od jejího uzavření, případně žádat přiměřenou slevu.
To znamená, že tohleto všechno, a těch věcí je tady další, například užití zneužívajících ujednání se stává přestupkem a tak dále. Já to budu postupně představovat i v těch dalších čteních, v tom třetím čtení. Bych pak ale poprosil i ministerstvo, že bychom pro spotřebitele vytvořili takový nějaký diagram, takový jaký průvodce těmi změnami, přehledný, aby ty věci, které já jsem si tady rozepsal na 3-4 stránky bodově, tak aby ty lidi věděli, v čem konkrétně se mění ten zákon, zákon o ochraně spotřebitele a ten občanský zákoník, v čem konkrétně se zvyšuje to jejich právo. Takže já nevím, jestli pan ministr spravedlnosti může panu ministrovi průmyslu tohleto nějak vzkázat nebo vyřídit, protože tohleto mně přijde, pokud jde o proceduru a hlasování, tak je tohleto nekontroverzní norma, ale myslím si, že právě protože je nekontroverzní, tak může tady proplout tou sněmovnou bez zájmu širšího veřejnosti a médií. Takže já bych fakt v tomhle tom poprosil, aby ministerstvo, a já rád na tom budu kooperovat, připravilo prostě opravdu takový přehled těch nejvýraznějších změn, co se mění, jak se mění postavení toho spotřebitele, kam se může dovolat, jak se mění ty lhůty, protože v těch lhůtách začíná být zmatek. Je to jeden z nejčastějších dotazů, se kterým se na mě občané obracejí. Tolik tedy ve stručnosti, vzal jsem to ve stručnosti, tento tisk 213, a já předpokládám, že pan minister si možná mezi tím zjistil, jak je to s těmi lhůtami a s tím zkrácením, tak se můžeme posunout dál. Co pak? Tak já děkuji zpravodaji za zpravodajskou zprávu. V tuto chvíli konstatuji, a vážené kolegyně, kolegové, ujímám se řízení schůze, že nám z pověření vlády předložený návrh uvedl zastupující pan ministr spravedlnosti Pavel Blažek a za zpravodaje Patrik Nacher. A já v tuto chvíli si dovolím otevřít obecnou rozpravu, do které se s přednostním právem hlásí pan ministr spravedlnosti. Pane ministře, máte slovo. Tak, děkuji za slovo. Já jenom chci říct si, že pan kolega Sikala je na jednání Senátu, proto tu není. To neznamená, jako, že by nechtěl přijít, ale rozpůlit se nemůže. A za druhé chci říct si a děkuji panu kolegovi Nacherovi za upozornění, že u tohoto zákona už, pokud nebude projednán včas, opravdu hrozí sankce od Evropské unie. To znamená, že navrhuji a budu navrhovat zkrácení všech lhůt na 30 dnů. Děkuji. Takže zkrácení lhůty na 30 dní, děkuji. Znovu konstatuji, že jsme v obecné rozpravě. Zeptám se, jestli se někdo ještě hlásí do obecné rozpravy. Patrik Nacher se ještě hlásí do obecné rozpravy, dobře. Pane poslanče, máte slovo. Tak děkuji. No, já nevím, jestli předkladatel může navrhovat toto zkrácení lhůty, tak to tady navrhnu i já, je to duplicitně na těch 30 dnů. To je první poznámka pro projednání ve výborech, rád to tak učiním. A druhá poznámka, protože já jsem předtím tady to jako neukončil se rozloučením, že tady na mě pokřikovali někteří poslanci ohledně zpravodajské zprávy, tak já si myslím, že jsem právě udělal zpravodajskou zprávu tak, jak má být, že jsem vás provedl tou normou, možná třeba pro někoho důkladněji, protože to je moje věc, kterou se zabývám, přijde mi to lepší, než odkázat na to, že to určitě ten text znáte, tak si to přečtěte sami. Tak já bych vás příště poprosil, kolegové, abyste tady na mě nepokřikovali, jestli můžu poprosit, protože, jak jsem tady vysvětlil, dělal jsem to nejenom proto, abych to vysvětlil vám, ale že chci využít tohohle z toho nekonfliktního tisku, aby jsme udělali osvětu pro spotřebitele. Jinak my tady něco schválíme, nikdo o tom nebude vědět, propluje to tady sněmovnou třema čteníma a těm lidem to nepomůže. Takže já děkuju v tomhle tom za respekt k tomu, že člověk se na to poctivě připravuje.
Tak já děkuji a v tuto chvíli konstatuji, že slovo jsem dala s přednostním právem ministrovi spravedlnosti, který tady přednesl zkrácení lhůty na 30 dní a zároveň pak tuto lhůtu na zkrácení přednesl i pan poslanec Patrik Nacher. Vaše vystoupení vyvolalo jednu faktickou poznámku. Poprosím, zda by přišel k řečnickému pultu pan poslanec Michal Kučera. Pane poslanče, máte slovo. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za slovo, paní místopředsedkyně. Já bych tady krátce zareagoval na slova pana poslance Nachera. Já jsem, nevím, kdo tady pokřikoval, možná, že někdo ano, ale toto skutečně nebyla zpravodajská zpráva. Když už se tady dnes mistrujeme, jak mají vypadat zpravodajské zprávy, tak takhle taky ne. Ta větší část toho vašeho projevu měla zaznít v obecné rozpravě. Ta větší část. Tak, abychom na to mohli dále reagovat, třeba i faktickými poznámkami, případně dalšími vystoupeními. Ta zpravodajská zpráva má vypadat úplně jinak. Myslím, že bychom si to měli teda všichni nastudovat, zejména i kolegové z hnutí ANO, který nás tady mistrujou, jak mají vypadat poslanecké zprávy. Tak, takhle ne. Děkuji za dodržení času. Za slovo. Tak děkuji za slovo. No, já musím teda říct, že jsem jako šokován. Jo, to, co tady řekl pan poslanec Kučera. Já jsem možná spojil tu zpravodajskou zprávu s tím, že to příště takhle udělám a bude to dvakrát delší. A vy budete spokojen. Udělám zpravodajskou zprávu, pak se přihlásím a udělám a řeknu to znova, jako zpravodaj vás s tím provedu. Takže jako u bláznů tady budu mluvit dvakrát, zaberu dvakrát víc času, vy pak přijete k mikrofonu a řeknete, že já to zbytečně natahu. Já jsem to ve vší vstřícnosti tady řekl v jedné řeči, ještě jsem připomněl zkrácení lhůt, protože tady není patřičný pan ministr a vy evidentně vracíte nějakou situaci, která tady byla, já jsem byl omluven dneska do 13 hodin, nevím, že tady nějaký zpravodaj řekl, že si to máme nastudovat sami, nevím, kdo to byl a co, jak to přesně, a tuhle větu jsem zaznamenal a vy teďka vracíte přeze mě to, že jsme si dovolili na tohle to upozornit. Takže to, že já jsem vás tady provedl jednou, všecko se týkalo tisku 213, to já doufám, že všichni i koaliční poslanci objektivně tady uznají, tak ještě člověk dostane za to vynadáno. Mě by fakt jako zajímalo, jak by měla teda vypadat ten ideální postup, aby vy jste nevystupovali. Za mě to je taková úplně trapná jako pomsta, kterou tady se jakoby odehrává, ale já to takhle udělám, ve druhém, ve třetím čtení, já vám udělám tu radost. Natáhneme to dvakrát tolik. Já tuhle tu výzvu beru. Děkuju. Tak já děkuji za dodržení. Máte slovo. Tak děkuji za slovo. Já se ještě krátce vrátím k té předchozí debatě o kolegovi Nacherovi. Já, když už jsem tedy ministr spravedlnosti, tak bych rád zdůraznil, že pan kolega Nacher nebyl napaden úplně oprávněně, protože bývá-li tu někdy někdo opravdu připraven, je to téměř vždy pan kolega Nacher a myslím, že ta debata byla zbytečná a nehodí se úplně do téhle sněmovny. A druhá poznámka, demokracie, procesní pravidla nevznikly proto, aby jakékoliv debaty brzdily, ale mají pomáhat tomu, aby ten proces schvalování čehokoliv, včetně zákonu, nějak probíhal. Takže ta debata o tom, co patří do toho, či ono, do toho či onoho cyklu, či část nějaké řeči, považuji taky za zbytečnou a prosím, aby se už nevedla. Tak, děkuji. Takže Patriku Nachere, prostřednictvím, když tam seděl vedle mě, musel jsem tě zastat, tak jsem to udělal, protože ty ses tak rozčilil, že je zbytečné, abych ti i já to zdraví kazil. Jo? Tak, děkuji. Tak,